chtěl přivítat manželky některých našich kamarádů, protože ty se... Říkám se necpat! Počkej, právo mluvit, protože ten fotbal žají, že tady mají ani je nepředstavili některý. Buď se za ně styděj, anebo já si myslím, že se nebojej. Hodil to máš. Ano, správně mělo bojí se, protože jsou tak hezký, že nemáme nějaký problém. No to je nejlepší. Já si myslím, že to... Moment nahlas, já už jsem nahluplej. Takže abych vám to nějak řekl, minulý týden jsem měl narozeniny. Jenom malinký, někteří jsou tady taky starší. Více jak 20 let. Dovolte, abych popřál všem štěstí, zdraví, spokojenosti, jako nejenom rodinný, společenský, jsem rád, že jsem se tady mohl se všema setkat. A my taky! Prohrál! Vy jste prohráli! Já jsem možná prohrál. Prosím vás, přestaňte kecat, jste přišli pít. Tak. Na zdraví, panouši! Jsme hrozně šťastní, jak vy jste šťastní. Máš vypít to? Zase kecat. Kdo na to bude mít narozeniny? Já bych si rozdělil. Na někoho určíme, ne? Jo. To je to